Dovolte, abych vás přivítal na 18. ročníku vyhlášení ceny Vesnice roku. Tentokrát ceny Vesnice roku Jihomoravského kraje. Vítám vás obci Tvarožná Lhota, která má tu čest vás na tomto předávání přivítat. A na závěr dovolte, abych na pódium pozval mužský sbor z Tvarožné Lhoty, který zde zaspívá státní hymnu. Dnes je 18. ročník vyhlášení soutěže Vesnice roku. Na této soutěži se podílí celá řada institucí, celá řada úřadů a celá řada dobrovolných sdružení. Dovolte teď v úvodu, abych je tady přečetl, nikoho nevynechal a tím samozřejmě vzdál všem čest za to, že se na přípravě této akce podílí a že jaksi se zajímají o to, aby naše vesnice zkvétaly a bylo ohodnoceno to, co ohodnoceno má být. Na pořádání soutěže Vesnice roku se v prvé řadě podílí Ministerstvo pro místní rozvoj, Spolek pro obnovu venkova České republiky, Svaz měst a obcí České republiky a Ministerstvo zemědělství. Spoluvyhlašovatelé soutěže jsou dále Kancelář prezidenta republiky, Ministerstvo kultury, Ministerstvo životního prostředí, Společnost pro zahradní a karinářskou tvorbu, Svaz knihovníků a informačních pracovníků, Folklorní sdružení České republiky a Sdružení místních samospráv České republiky. Tito všichni, nebo někteří z nich zde mají svoje zástupce, kteří k vám v průběhu tohoto odpoledne ještě promluví. Jak již bylo řečeno, soutěž Vesnice roku si klade za cíl nejen oceňovat obce, vyzvednout to, co je zajímavé, co je jedinečné, čím ta vesnice vyčuhuje nad své okolí, ale také aktivizovat její činnost. Aktivizovat činnost spolků a občanů, aby věděli, že jejich práce není zbytečná, že si ji nikdo všimne a že tu práci dokáže ocenit. Než tedy přistoupíme k tomu, abychom tyto jedinečné obce na tomto fóru ocenili, dovolte, abych mezi námi přivítal čestné a milé hosty. Především je to místopředseda Horní sněmovny parlamentu České republiky, pan Zdeněk Štromach. Dále poslanec dolní komory parlamentu České republiky a hejtman Jihomoravského kraje, pan Michal Hašek. Poslanec dolní komory parlamentu České republiky a zároveň radní města Strážnice, pan Walter Bartoš. A dále zástupci Ministerstva pro místní rozvoj, vrchní ředitel sekce pro regionální politiku, pan Jiří Vačka. Že bych tím chtěl něco předjímat, ale ženy tady mají převahu, takže málem se z vás udělal ředitel. Za ministerstvo zemědělství, ředitelka agentury zemědělství a venkova Břeclav, paní Dagmar Adámková. Za Jihomoravský kraj přislíbil svou účast a doufám, že v průběhu odpoledne dorazí první náměstek hejtmana Jihomoravského kraje, pan Stanislav Hránek. Dále potom starosta obce Sokolnice, člen předsednictva Spolku pro obnovu venkova, pan Jiří Živocký. A v zastoupení pana předsedy Spolku pro obnovu venkova Eduarda Kavala, pan Tibor Skalka.
Dále bych chtěl zde přivítat ty, na jejich bedrech celá tato soutěž stojí, protože ji organizují. Je to tajemnice soutěže Vesnice roku, paní Miroslava Tichá. A za Spolek pro obnovu venkova, dlouholetého příznivce tohoto spolku a také jednoho z prvních zakladatelů soutěže Vesnice roku, pana Jiřího Krumla. Soutěže Vesnice roku se v roce 2012 zúčastnilo několik stovek obcí. V rámci celé České republiky to bylo přesně 277 obcí, z toho 22 obcí v Jihomoravském kraji. Rád na tomto místě všechny obce, kteří měli tu odvahu, zapojili se do soutěže a bez ohledu na to, jestli uspějí nebo neuspějí, chtěli říct, my jsme jiní, děláme něco nejen pro své občany, ale také pro své okolí, podívejte se na to a pokud vám to stojí za to, ohodnoťte nás. Mezi tyto vesnice patří Blatnička, Horní Dunajovice, Hnánice, Chvalovice, Jedovnice, Křtiny, Lipovec, Petrovice, Ratíškovice, Rudka, Starý Podvorov, Strachotín, Ostrovánky, Otnice, Tvrdonice, Tvarožná Lhota, Věteřov, Vrbice, Žarošice, Ždánice a Želetice. Když jsem si tato jména četl, sympatické mě na tom bylo, že kromě snad 3 a 4 o své újmě jsem neznal, ale všechny ty ostatní jsou jména, která v rámci Jihomoravského kraje něco znamenají. Jsou něčím významná. Buď to významnou poutí, nebo vinařskou tradicí. Může to být zajímavé rekreační místo. Jsou to skutečně vesnice, které v tom kraji znamenají pojem. Tudíž jejich zapojení do této soutěže není vůbec náhodné. A naopak u těch, které třeba neznáme, je to pro nás příležitost vydat se do těch vesnic, podívat se do nich a zjistit, v čem jsou zajímavé a v čem můžou být pro nás inspirativní. Z těchto 22 obcí, které se přihlásily do soutěže Vesnice roku Jihomoravského kraje, pečlivě vybírala odborná hodnotící komise, v které měly zastoupení Ministerstvo pro místní rozvoj, zastoupené paní Taťánou Vivkovou, Ministerstvo zemědělství, zastoupené Dagmar Adámkovou, Ministerstvo životního prostředí, zastoupené Jitkou Schneiderovou, Národní památkový ústav a respektive Ministerstvo kultury, zastoupené Alenou Dunajovou, dále Jihomoravský kraj, zastoupený Ivetou Macurovou, a potom obce, především obec Hýslí, zastoupená Tiborem Skalkou, obec Krásensko, zastoupená Hanou Šíblovou, obec Vavřinec, zastoupená Miloslavem Novotným, a dále Spolek města obcí České republiky, zastoupené Anou Gigimovovou. Tihle všichni můžou za to, že teď tady sedíme a netrpělivě čekáme na to, které vesnice se v soutěži umístily, co na nich bylo zajímavé a co komise, jak si naznala, za hodno ocenění. No a protože si myslím, že jsem mluvil už celku dlouho, tak bych na pódium pozval paní starostku Tvarožné Lhoty, Martinu Bílovou. Která řekne několik slov na uvítanou. Dobrý den. Dobrý den. Vítám vás ve všechny naše vzácné a milé hosty. Doufám, že dnešní slavnost ve Tvarožné Lhotě se vám bude líbit a že s námi prožijete příjemný slavnostní den. A protože program je opravdu nabitý, tak nebudu zdržovat a předám slovo těm panu Šimšovi taky, ale radši i těm dalším, kteří už se budou, kteří vás chtějí pozdravit a jsou na to připraveni. Takže já bych dovolil si přivítat na pódiu hejtmana Jihomoravského kraje, pana Michala Haška. Hezký odpoledne vám všem, dámy a pánové, paní starostka byla moc skromná.
určitě by bylo čím se chlubit tady ve Tvarožné Ohotě. Já jsem vás chtěl pozdravit vždycky, když přijede nějaká vzácná návštěva odinut, tak říkám, vítejte v nejkrásnějším kraji České republiky, vítejte na Jižní Moravě. A k tomu, abych to mohl jako hejtman tohoto kraje říkat, tak musíme mít tu nádheru mezi sebou. A tou nádherou jste vy všichni, je těch 672 města obcí v kraji. A já jsem moc rád, že 22 z nich letos našlo odvahu a v 18. ročníku se přihlásilo do soutěže o vesnici roku. Já prozradím, že z těch 22 11 nováčků, to znamená těch, kteří ještě předtím nesoutěžili, a protože před několika týdny jsme se všichni dívali, nebo aspoň většina z nás na olympiádu, a drželi jsme palce, tak tady pro mě platí taky to olympijské heslo Pierre de Coubertina. Není důležité zvítězit, ale zúčastnit se. Pro mě vítězem této soutěže je každý, kdo našel tu odvahu a přihlásil svoji obec do soutěže o vesnici roku. Já sem pocházím taky z moravské dědiny. Byl jsem starostou a místostarostou Drásova na Tišnovsku, pracoval jsem v obecní samosprávě 10 let a dobře vím, že na dědině to funguje úplně jinak než v té velké politice. To není takové hádání, jak vidíme v noci na záznamu ze sněmovny nebo ze senátu. To není ani o tom, jak se občas dokážeme poškorpit na kraji. Tady je to o tvrdé práci. Prostě na dědině máte problém, je úplně jedno, jestli jste starosta oranžový, modrý, hnědý nebo nezávislý. Ten problém buď vyřešíte, anebo nevyřešíte. A lidi na vás dobře vidí, protože, jak se říká, na vesnici si všichni vidíme až do talíře. Tak já bych chtěl všem popřát, aby se vám nejenom ve Tvarožné Lhotě, ale i v těch ostatních obcích, které se zúčastnili letošního ročníku, žilo dobře, abyste dokázali zvládat problémy v této těžké době. A dopředu bych chtěl blahopřát všem, kteří se tady umístí v rámci hodnocení vesnice roku Jihomoravského kraje v roce 2012. V minulých letech se 5 těch jihomoravských obcí stalo dokonce obcemi, nejlepšími obcemi v České republice. A tak všichni společně držíme palce, a ti letošní vítězové reprezentují naši krásnou Jižní Moravu co nejlépe. Budeme držet palce a doufám, že třeba vesnice roku České republiky bude letos z naší krásné Jižní Moravy. Hezké odpoledne vám všem. Děkuji panu hejtmanovi za několik slov na úvod i zajímavou myšlenku, že i cesta může být cíl. Dále bych na pódium pozval zástupce Ministerstva pro místní rozvoj, vrchního ředitele sekce pro regionální politiku, pana Jiřího Vačkáře.